Švýcarska a Crystal Lerking ze Švédska, na čarách Švýcar Roger Arm a Ivan Dědulia z Běloruska. Alexej Morozov a Rick Nash si potřásli pravicemi, vyměnili vlaječky a všechno je připraveno k začátku posledního čtvrtfinálového utkání. Ten muž, který se tady rozjíždí ještě od ruské brány a už je na střídačce jako první, to je Alexander Radulov. Ken Hitchcock dnes postavil do branky Jonathana Berniera. James Reimer tedy odpočívá. Sedm obránců: Dion Phaneuf, Brad Barnes, Luke Shen, Mark Method, Alex Pietrangelo, Karlo Koliakovo a Marc-André Graňány. Autoky: Nash, Speca, Neil, Led, Zajac, Clutterbuck, Kane, Duchesne a Eberle, Tavares, Vermette a Skinner. Vyacheslav Bykov má také jenom sedm obránců, protože jeho osmý back, kterého používal v předchozích zápasech, Nikolaj Bělov se zranil, dostal hokejkou do oka na tréninku, takže nezvyklá situace pro sbornou. Bude muset točit pouze sedm obránců: Tutin, Aťušov, Nikulin, Jemelin, Kulikov, Kalinin a Korněv. No a v brance Konstantin Barulin. Jedno vítězství, dvě porážky, nepříliš zářivá bilance. No a Rusové nasazují hned ten svůj papírově nejsilnější útok: Radulov, Kereščenko, Kovalčuk. Kanada nastupuje s formací Nash, Speca a Neil.